Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Historický příběh z dob národního obrození na Slovensku. Černou komedii ze života v minulém režimu. Nebo kriminální příběh o lidech, které dostihly stíny minulosti. Nět jinej cesty, ta naše písnička Česká 2, nebo Strach. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.